Ahoj, vítáme vás u dalšího vlogu. Hodně jste si zase o další psali z bytu. Ono se tady vlastně nic moc nezměnilo, akorát jsem uklidila a tomu domaloval ten obývák, to jste vlastně viděli. Dneska je sobota. Těšili jsme se, že si teda po týdnu odpočneme konečně, když jsme od Silvestra stěhovali a pod něco tady dělali. Ale zase ne, protože jsme ráno museli stávat, to mě vezlo do tady někam. Kousek. Musela jsem na školení pracovní, takže celá sobota zabitá, hrůza. No a pak jsme si pustili Méďu dvojku, tady aspoň takový relax, takže to bylo super, byla to sranda, smáli jsme se. A teďka koukáme zase na Big Bang Theory, protože tu v Mížerem, Sheldon je King. A teď tady máme kafíčko. Kafíčko, co to? Hej, ty vyváčí. Taky zkouším nahrávat, jestli bude dobrý video. No. Jestli bude dobrý video na mobilku. Takže užíváme konečně klidu. Zítra první volný den od Silvestra, sláva. Protože už jsme fakt trochu KO. Takže mi se tam prostě teda druhý den, my jsme včera už koukali na nějaký film večer a spali jsme, no já jsem spala tam, tom, co koukala, já jsem byla tak unavená, když jsem se dřímla a pak večer jsme si dali topinky s česnekem, ježiš, nám bylo tak zle, jsme měli úplně, kdyby jsme si dali nějaký šutry, fakt hruze, nám bylo tak zle od žaludku, tak jsme se šli zaspat. No, je 9 hodin, vyspala jsem se krásně. Že jsme někdy po půlnoci spadně, tak... No, tak snídení, Toma jsem ještě nechala spát. On je takový větší spáč, a navíc je dneska na noc, tak aby se odpočnul. No a já se jdu kouknout, proč na YouTube videa, pokud tam bude něco zajímavého. Nebo se prostě přátel, nebo šel na jako vždycky. Jo, jinak tady už jsem trošku zařadila dekorace. No tohle teda moc nevím dekorační, ale to jsou moje sazeničky, takový jakože tady pěstuju léčí, vidíte, že už... Moje kvíčky krásný. A tady to po 3 měsících nebo jak dlouho má taky konečně kořen. Tak jsem ráda, že teda se to ujalo, protože jsem myslela, že už jako vůbec, že už jsem tam jenom přidalila tak jako zbytečně vodu, ale najednou, když jsem si pro to avokádo jela, tak najednou takovýhle obrovský kořen. No. Tady na stole mám bordo, tam kdo nebudu. Tady mám peklanc. Kytičky. Tady to se trošku povrstla, jak jsem měla pokoj furt tmu. Tady máme masožravku, co pěstujem. Tady už 2. Nevím, jestli se ujme, no, vypadá tak nějak jako prapodivně, ale neživě. Já jsem dala taková tak jediná vánoční zuba, kterou tu mám. Asi tak. A tady ten koutek je jediný takový víceméně hotový. Tohle ne, to ještě není, tam je bordel. Ale tady to už jsem jakože vydělala. A to docela hezky. Ty taky. Příští týden nebo ten další budeme kupovat konečný couch, že nám to tady chybí. Takhle tady s tom sedí a kouká na televizi. Po televizi mám takhle tu lavou lampu, kde mám takhle a svíčičky. A tak. No. A pak dneska musím povědět, že budu za celou ložnici. My to sedíme jak v kavárně. Někdo na nás ráno zvonil, nevím proč, no teda víme proč, protože nás chtěli pozvat na nějaký ples, že to je tradice, ale tyjo, v 10 ráno neděli, proč? No, tady jsou asi normální. Tady je to asi normální. Tady je to normální, bez tak se s tím musím smířit, že nás neděli ráno budou budit cizí lidi. My tady pokračujeme se svojí kavárnou. Já musím jít naložit maso na čínská noudla. Jo, my budeme mít čínská noudla. Jo. Tak už máme jídlo, Lucka uvařila nám skvělou čínu. To mám nejradši. Je to jednoduchý a recept jsem myslím dělala na blogu, tak ho tam někde určitě najdete. Dobrý? Špíca. Jo, tak to jsem ráda. Tak my jsme si teďka šli po dobrý ubytku hezky schodnou k tomu. My jsme z takový super odpočetní. No a já jsem teďka udělala teda puding a vypadá fakt krásně.
krásně v těch lističkách. Nádherný. Budeme se chladí. Venku za oknem nádobí umyto, takže tu máme hezky čisto. Konečně. Jo, a nevím, jestli jsem vám ukazovala, ale už máme pračku, která tady ještě nefunguje, protože nemáme hadici a nějaký připojník odpadu nebo něco takového, to ještě mi musí teďka sehnat, aby mi to sem přidělo. No, jinak máme teda pračku, ne? Máme byko. Taková ta obyčejná, my jsme chtěli nějakou úplně jednoduchou, jo, prostě, jo, abych tomu rozuměla i já. Ani v tomhle se teda jakože zatím nevyznám. A to je tak jednoduchá. Jinak. Je teda na 6 kilo. To, ale vypadá jako dobře. Myslím, že bude super. Tak. Takže máme ho tady teda, jak oni měli myčku původně, jak máme tady. Do koupelny se by nám opravdu nevyšlo. Tam je tak strašně málo místa. To by se fakt nedalo. Takže vás zdravím. Rozhodl jsem se, že natočím nějaký vlog. K tomu, jak bydlíme. No teď momentálně, co jsem dělal, tak jsem umýval nádobí. Ještě bohužel nemáme odkapávač, takže nám to tam takhle musí jakože ležet. A potom dokoupíme nějaké. Ještě nám chybí sedačka. Sedačku budeme kupovat, až přijde vyplata. A já teď momentálně u počítače jsem dodělával nějaký přivýdělek, co jsem si našel. Neznamená, že máme málo peněz, máme peněz tak akorát, ale tak prostě zajímám se o sport, tak jsem si takový přivýděl prostě našel. No tak stejně něco dodělávám na počítači a budu se chystat do práce, no. A jelikož jsem četl, že vlastně jsem viděl i komentář, že jste psali, co dělám za práci, tak moje práce je obsluha stroje, jmenuje se extruder. Je to vlastně stroj, který vyrábí takovou trubku na ochranné krytí. A vlastně spočívá to v tom, že vlastně jsou tam různé přestavby na různé průměry, tak buď se tam jede trubka 4,5 a až 19. A vlastně my ten stroj musíme celý nastavovat teploty, seřizovat tu trubku, aby neměla nějak promáčka. Prostě tak různě ji vytvarovat, aby byla tak akorát podle parametrů, který tam máme zadaný. To je asi moje celá práce. No a ještě jsem vám chtěl ukázat, jakou sedačku si vlastně chceme pořídit. Je zisku a je teďka momentálně jakože ve slevě a líbila se Luce a mně se taky líbila. Takže když to najdu, tak vám ukážu. Tak tady ho máme. Takovou sedačku si chceme pořídit. Vypadá jako, že má i uložený prostor a je rozkládací, takže jako vypadá pěkně a za tu cenu jako myslím, že je pěkná. Tak a jo, kde pak máme Lucku? Lucka je v ložnici a kouká tam na videa z YouTube a nebo na nějaký seriály. No já si tady popijím kafičko, co tady mám. Dobré, to vařila Lucka. Tak výborné. No nic, tak pak se vám zase ozveme. Tak tam před chvilkou odešel do práce. Jsem tady první noc sama. Nebojím se tolik, jako když jsem bývala doma třeba sama. Takže to byl tam jako celý barák sama, že jo? Nikde nikdo. Tady vím, že nade mnou někdo je, ve mne někdo je, takže se tak nebojím. Takže zatím pohoda. Já mi bude tady úplně smutno. No, já jsem si pustila teda film Já jsem ty a ty jsi já. Mně se to hrozně líbí, ten film, prostě je to takový to typický, že se jim prostě jeholka kluka vyměnil se si těla, no, zní to jako kravina, ale jako tenhle film se mi zrovna líbí v tomhle podání. A na místě herečka, ježi, ona se jmenuje, nějak Armstrong, nebo tak nějak se jmenuje. A je hrozně hezká. No, stačně hezký oči, nevím. Klanět k křiklavému slunci. Nevím, mně přijde hrozně taková hrozně hezká. Víš, já nevím, jak se jmenuje. Nějak Armstrong, fakt nevím. No, to je jedno. Sem? Nevím, to je jedno. No, takže já to dokoukám a půjdu spát, půjdu do práce. Z tady ráno, tak možná se v tomhle
Teda určitě se s tobou potkáme ráno, to půjdu zase do práce já. No a pak se uvidíme normálně odpoledne. Takže sedíme na našem pomyslném gauči jménem Zem a Zeď. No, máme pomelo a půjdeme koukat na ulici. Takhle koukáme. Tak, pohodičko. Ahoj. Tak jsem tady dneska měla rodiče s tím, že mi teďka měl zapojit tu pračku, jenže nám nesedí na odpad nějaký závit nebo něco takového. Nerozumím. Takže něco tam prostě tam nesedí, že tady je prostě něco jinak velkého nebo tak. No, takže zase nepereme. Tady už se nám koupí prádlo. Tomík tady něco hlodá. Housepazy, aby zítra mohl něco dokoupit. Tohle je náš pomyslný gauč. A půjdem koukat teda na ulici, no. Gauč teda bude asi až tak za 14 dní nejdřív, protože se musí objednat. Na skladě nevedou. Takže tento týden se super vydaří. Tak, konečně by nám měla fungovat pračka, takže testujeme, jestli nám to nikde neteče. Zatím se zdá, že ne. Zatím pereme jenom pračku. První chod. Tak uvidíme, zatím jako dobré, snad. Zatím nám to nikde neteče, to jsme rádi. Tady taky ne, doufám, pod tím. Ne, nikde to neteče. Tamink, instalatýr, to zapojil dobře. Doufám. To poznáme až podle odtoku, voda dobře zapojená zatím. Uvidíme, co dělá odpad. Ale jako je to připomínat, co nejvíce mohlo. Jo, si jo. Já jsem teďka dovařila omáčku na špagety, pak ještě musím vařit teda ty špagety. A měl tady tam zítra co jít, protože já jedu s firmou někam za nějakou další firmou, na takový jako do restaurace a tak. Takže to bude až tak do večera, no. Teď tam bude sám a zdá se špagetky. Ahoj, je tu další část vlogu. Já se omlouvám, že jsem strašně dlouho netočila. Nevím, kdy jsem točila vůbec naposled, jestli tenhle týden vůbec, já nevím. Pračku jsem vám asi ukazovala. Už bereme, konečně. Tak to mi teďka na 12 v práci, takže mám celým tady sama. Ještě to musím učit nadobí, je to toho dost. Tady mám vyprvený asi nějaký právo, a to musím pohlasit, tady už mi něco visí. To je dobrý. No a teď mi volal Tom z práce, že mu volali, že nám přišel konečně gauč. Yes. Tak super. Tak zítra pod ní s tačíkou pojedou. Tak budeme skládat po prkínkách. Bezvadní. Dneska jsem vařila takhle mrkovou polívčičku. Yummy. A to do mě rojstvo malý lidi. To je hrozně hezký. Tak videa mám natočený a já jsem si udělala teď teda salát s mozzarellou, rajčátkama a řetkvičkama, s rohlíkama teda, tomu kafičko a jdu si pustit čelna, pak musím jít zase uklízet. Tak, my si jedeme pro gauč konečně, já nemám foťák s sebou, tak aspoň na mobil, jenom takhle chci. Já jdu teďka ještě k našim a dám se pomazat bubeškem a pak pojedeme domů teda skládat gauč. A my už máme konečně sedačku, tomu už si asi hoví. Dobrý? Krása. A teď si můžu hodit. Hej, to je můj růžek. No tak, můj růžek. Tak. No nic, pro mě je to stejně krátký. Já si dám takové nožky. Pro mě je to úplně akorát. Já si dám takové akorát. Akorát časem potřebujeme větší televizu, tohle je zatím jenom takový zatím pro zatímní. Zatím alternativa. Jo, to jsem měla v pokoji. Tam se mi peče kůře. Už je hranolky? Ne, bez hranolky. Už je z rýží? Ne, má kažena, má pastelky. Dobře, jedno kuře a hranolky. Tak a my teďka budeme čekat na oběd, pustíme si něco? Čekat, až ho obnoříš. No, já mám vařeno, ono se peče samo. Já mám kuře. Ukážem, jak vypadá možná dobře. Mňam. Se nám to krásně peče. Mňamí. Udělám teda rejnu. Dneska nám se docela hezky svítí. Srdečka, pěkná. Tady pak budeme mít stoleček.
Tady přesuneme si tu komotku, nevím, uvidíme. Tak my jsme teď byli ještě něco nakoupit a já dělám tady kateři takové zapíkaný toustíky z trouby. Předehřála tu. A jinak se koupili zase takovýhle krásný podnos z Kiku. Jeden už mám tady. Chtěli jsme ještě dva jakože na kafičko, že si budeme třeba vždycky pokládat a dáme si na to kafe, aby jsme to tady nerozlili. No ale už měl jenom jeden. Jeden mám tady na dekoraci. Ten tu na dekoraci. Takže si musím spokojit jenom s jedním. Jo, a pak jsem koupila takovýhle krásný napis Love. A to mi teďka mi pomáhá. Máme v baráku službu, takže teďka umývá a uklízí chodbu. Já teda na mě bol nádobí, mám to tohle taky dost. Mám to bordel. Koupila jsem si válačo. A koupila jsem si věci na nějakou buchtu nebo koláč, co dělat zítra. Takže tak. A budeme se koukat na v hlavě. Jsme se ten film schovávali, až budeme mít sedačku, takže se na něj koukneme a uvidíme. Já jsem ho teda viděla, ale v angličtině, já tomu nevím vůbec, takže se na něj koukneme teďka v češtině a uvidíme, jak se nám může být takhle. Tak ahoj, a dneska si mluvím tak nějak naposled zatím a ukončím dneska ten vlog. Já teďka teda peču, teda ještě nepeču, budu pít takový jakože koláč, který není kulatej. Ale chci vyzkoušet tu formu, zatím jsem v ní pekla jenom takové věci, které bych v tom teda jako nečekala, že v tom budu píct. Zatím takové bagety a takový, protože mamka mi dala nějaký plechy a do té trouby se nevejdou. No, takže musím píct jenom tady v tomhle tom. Udělala jsem si teda těsto, na to jsem dala nakrájený broskve z konzervy a na tu drobinku tak uvidím, jestli se povede. Doufám, že jo, uvidí se. Jinak sedačka je bezvadná, teď máme roztaženou, ono se na ní hrozně tak jako hezky sedí. Koukám na televizi, koukám na ulici a tak to teda dopeču, ještě vám to ukážu, až se to dopeče, to jsem teda zvědavá docela, jestli mi to povede. Se budu dobrá kuchta buchta, nevím, zatím cokoliv jsem tady dělala, vařila, tak se mi zatím povedlo, což jsem ráda. Koukala tady ten bordel vždycky potom, no. Vždycky udělám. Napali jste něco? Jo. Něco mi tam kápl v trubě. A teď to nějak skoro hoří. Ano, nevadí. Takže já to teda tady dodělám. Dokoukám ulici a půjdu stříhat teda videa. Tak, já jsem konečně dopekla. Vypadá to dobře. Já myslím, že to bude i dobrý. Vypadá to fakt dobře. Já mám ráda tady ty. A forma? Dobrá. Vůbec se to nepřilepilo. To je bezvadný, to je úplně boží, takže formě dávám velký like. Fajn, to je super, to taky vypadá upečeně, jo, já myslím, že to bude dobrý. No a já teda tímhle ukončím tenhle vlog, já nevím vůbec, co jsem točila, teď to bylo tak nějak úplně moc ze všech stran, takže vůbec nevím, jestli jsem něco točila. Já myslím, že jo, a už vůbec nevím co, takže uvidím, až to budu stříhat, jestli z toho vůbec něco vyleze. Takže doufám, že se vám vlog bude i tak líbit, že nebude moc nudný. No ale takhle se teďka bože žijeme. Takže mějte se krásně a zase třeba u dalšího vlogu. Ahoj!